Sire David, vy jste tedy přijel do Afriky poprvé v 60. letech točit televizní seriál o Tarzanu. S Ronem Eli, ano. Ano, ano. Tehdy jsem poznal, že Afrika je pro mě to pravé. Hezky jste ho posadil, jen si vybrat hůl. Taky jo. Pozor! Tady je, Davide. Skvěle. Bacha! Dolů! To nic, zabíjejí jen, když se cítí ohrožené. Co byste radil? Mám ho dlouvnout? Jak myslíte sám, Davide? Tak jo. Pískoviště neleží nejhůř, Davide. No, není to špatné. Jen do něj praštit. Pozor! Zůstaňte, kde jste. Nehněte ani svalem. Můžete. Davide, pokusím se to odpálit malým klínkem. Ale ne. Myslím, že na něj dosáhnu. Vypadni! Smysluš! Jedeš? No! Za to se omlouvám. Jsou trochu otravní, ale snad už nám dají pokoj. Ještě tuhle a vyhrál jste. Ano. Asi vlevo od jamky. Ale napřed je necháme přejít. Luční potvory, co? Žádný div, že jste ztratil koncentraci, pane. Koncentraci ne. Tyhle greeny jsou děsně rychlí.